Zkusím to nalít do naší sopky. Emo, já myslím, že ty nerozumíš ničemu o chemických reakcích. Nemyslím si. Určitě si něco povede. Jen když ti pomůžu. No teda, super! Zafungovalo to! To je úžasný burger. Vypadá velmi draze. Můj je úplný drobeček ve srovnání s tím tvým. Ale jsem si jistá, že je vynikající. Rukavice na místě. Ochutnáme ho. Vypadá sympaticky. Zajímá mě, jak chutná. No, jak? Je to dobré. Super, tak to taky můžu ochutnat. Tyhle dlouhé rukavice jsou to pravé. Můj burger je tak velký. Bojím se, že se mi ani nevejde do fontány. Budu ho tou čokoládou muset polít. To je mnohem lepší. Pojďme na to. Je vynikající, měla si pravdu. Já chci ještě. Promiň, ale můj burger došel. Nějak mi vyschlo v ústech. Zlatá kola je tak akorát. Zlatá kola? Myslím, že vím, co s ní dělat. Prosím o výměnu. Jsem bohatá. Teďka můžete mi peníze rozhazovat. Super. Fuj, to je rybí konzerva. To je nechutný. Mně se moje rybky fakt líbí. Myslím, že je na čase si trochu ozlatit život. Wow, zlatá fontána, to je super. Myslím, že moje zlaté rybky se k tomu budou skvěle hodit. To je vynikající chuť, úžasné. Akorát si musím trochu z obličeje otřít tu omáčku. No, teď jsem na řadě já. Ten smrad je hrozný. Musím do té konzervy co nejrychleji najít tu zlatou omáčku. Možná, že to pomůže. Fuj. Já budu zvracet. Ne, jenom ne do mojí drahé kabelky. Promiň, už je pozdě. Tady, vracím jí. O, to je velká kobliha. Páni, posypaná drahokamy. Ta moje je docela obyčejná. Zkusím ji udělat luxusnější. Nejprve na ní naluj čokoládu a potom posypu perlami. Fakt krása. Aj, jsou tak tvrdé. Tak můžeš zůstat bez zubů, Emo. Doufám, že mé drahokamy nejsou tak tvrdé. Super, dají se švíkat normálně. Je čas na čokoládu. Super. Jak lahodně to vypadá. Banán posetý drahokamy. O něčem takovém se mi ani nesnilo.
Já bych neodmítla něco originálnějšího. Zajímalo by mě, co je pod šupkou. Žížela! To je noční můra. Emo, nechci si to vyměnit? Jasně, ty jsi tak štědrá, Suzy, děkuju. Maličkosti. Ničeho mi není líto pro nejlepší kamarádku. No, a já si dám klidně obyčejný banán v čokoládě. Mimochodem je vynikající. Jsem si jistá, že tenhle banán bude ještě lepší. A žížela, pomoc! Proč se to hodila na mě? Ta žížela mi nezalezla do vlasů. To nepřežiju. To jsou milá lízátka. Je nezvláštní, že na nich není vůbec žádné zlato. Vypadá to, že mám tentokrát větší štěstí než ty. To ještě uvidíme. Moje lízátka jsou vynikající. A čokoláda je dělá ještě lepšími. Kde pak je mé zlaté kladivo? Něco jsem vymyslela. Proč jsi to udělala? Nechápu. Teď si to rozvíš. Chci si udělat nádherný desert s čokoládovou polevou. Super, je čas to ochutnat. Byla by se mě skvělá kuchařka. Mňam, mňam. Jen tohle ne, já mlízu z kartonu. Možná, že ta čokoláda napraví situaci? Vypadá to, že ne. Zkusím to udělat jinak. Kelímek je pro mě to nejlepší. Můžu se do něho nalít spoustu čokolády. Dobrý plán, mňam. Jen jeden bonbon. Nic moc. Vlastně, já jsem to dostala ještě míň. Jo. Tímhle se moc nenacpu. Ani když to poluju čokoládou. O, je tak tvrdý. Emo, vypadá to, že jsem ořech úplně zbláznil. Musím ho chytit. Chytila. Teď uděláme nějaké kouzlo. Tak tenhle bonbon se mi líbí mnohem víc. To je nádhera. Ještě aby ne. Konec konců jsem skutečný profesionál. Vidím, že tady nikdo nemůže dočkat, až se do něj zakousne. Ach ne, upustila jsem ho. A tolik čokolády. Myslím, že to dopadlo docela fajn. Nezapomeňme na ten bonbon. Bez obalu vypadá ještě líp. Daj si půlku. Jasně. To je vynikající. Tady je tak horko, nebylo by na škodu se trochu osvěžit. O, zmrzlina bude perfektní. Je tak velká. Pro ochlazení mi to rozhodně bude stačit. Já jsem spokojená i s malou. S čokoládou je to skvělá kombinace. Jsem za tebe ráda. Jen se trochu zamazala. Maličkosti, ochutnej. Překvapení, teď jsi taky špinavá. Ach tak. Tu máš. Dobrý zásah. A tohle si zabírám. Tak to zkusme společně. Zmrzlená čokoláda, vše, co miluji najednou. Pěkný.
nezáleží na tom, jestli dostaneš drahé nebo obyčejné jídlo. Čokoláda udělá všechno neodolatelným. Souhlasíš? Tak nám dej like a sleduj nás, ať ti nic neuteče. Ahoj!